OK. Takže ahoj. Vítám vás u mýho prvního videa. V tomto videu bych rád za prvý mluvil o tom, o čem budou videa na tady tom kanále. A za druhý bych rád mluvil o tom, vlastně, co jsem dělal poslední rok a co pravděpodobně hodně dlouho budu dělat. Jak doufám, že se budou tady ty videa vyvíjet dál, jak doufám, že se bude můj kanál vyvíjet dál a obecně jako moje, jak to říct, názory, jak se budou vyvíjet. A taky, abych byl upřímný, tadyhle video bude sloužit k tomu, abych se naučil stříhat, abych se naučil editovat, abych konečně už vlastně začal s tím vydávat videa, protože točit na YouTube je, řeknu, můj cíl už tak jako rok. A zatím jsem se k tomu pořádně nedostal, teď už mám konečně noťaz, takže konečně můžu stříhat videa. A i když to teda vůbec neumím a ještě se s tím budu hrozně moc trápit, takže tahle je to takový to první video, který se zpravidla natáčí, abych si to osahal, jak už ty stříhací nebo ty editovací prvky, tak obecně i to mluvení do kamery, protože i když mluvení do kamery pro mě není úplně jako nová věc, tak je to přece jenom něco jiného. Řeknu, tadyhle to budu sdílet s celým světem, ale ono samozřejmě, kolik lidí to uvidí, 2. Takže tak. Začal bych asi s tím, co dělám. Je to obecně jako celostátní, nebo vlastně celosvětový pojem je jako self-improvement, což vlastně mluví za sebe, ale česky, upřímně nevím, jak bych to nazval česky. Pravděpodobně jako sebezdokonalování, je to možný. Seberozvoj bude asi to správné slovo. A upřímně myslím si, že za nějaký ten rok nebo rok a půl, co to dělám, tak jsem jako udělal velký pokrok. Získal jsem spousta zkušeností, o kterých bych si reálně, jako, o kterých se mi ani nezdálo předtím, nesnilo vlastně. Ale upřímně myslím si, že jako řeknu, na té pomyslné škále v životě jsem úplně na začátku a je přede mnou hrozně moc věcí, přes který se musím dostat. A tak. Vlastně celý point toho je dostat se na jako nejlepší verzi sebe sama, což znamená jako mluví samo o sobě, seberozvoj. Takže tak. Součástí toho je teda, ať už prostě sociální skilly, vylepšování sociálních skillů, tak vylepšování jednoduchých skillů, jako je hraní na klavír, jako je, řeknu, i mluvení do kamery. Mluvení do kamery je taky vlastně skill, ve kterém ještě nejsem úplně nejlepší, takže ono to z toho tak trochu vyplývá. Stříhání je úžasný skill. Vlastně i tady to video natáčím částečně kvůli té ideje toho self-improvementu a toho, že se chci někam dostat. Logicky z toho vyplývá to, když to dělám teďka rok a vlastně řekl bych, že to beru docela vážně, tak že se okolo toho budou točit i témata tady těch videí. Neříkám, že v každém videu budu vysloveně jako sedět tady ve svém pokoji a budu nahrávat videa a budu mluvit takhle, i když to tam možná taky někdy bude. Budu vlastně mluvit o nějakých jako self-improvement tématech, někdy víc jako dohloubky, někdy víc takový jako obecnější, základnější věci. Já bych jako dával nějaký příklady, ale to si právě chci nechat až na nějaký ty konkrétní videa. A nebo to vlastně bude vysloveně čistě prostě venku, budu ukazovat jako přímo, už nebudu prostě mluvit v konceptech, ale budu ukazovat ty věci přímo v praxi. Což jo, půjdeme ven, prostě ta social confidence, budu moct prostě ukazovat některé koncepty, které jsem vlastně, jak to říct, neřekl bych objevil, ale který prostě fungují, taky budu moct ukázat v praxi. A tak, zároveň doufám, že časem se kvalita tady těch videí bude hodně zlepšovat. Za prvé s tím, jak se zlepším v editování těch videí, tak s tím, že si koupím lepší kameru, což zatím tady to natáčím přes svůj mobil. Doufám, že to bude fungovat, že to nebude tak špatný. Doufám, že zvuk bude relativně dobrý, pak si budu muset koupit mikrofon a vlastně s kamerou taky. Jo, ono i jak se, jestli jsem to už nezmínil teda, jak se zlepším v tom
editování, tak věřím, že jako ta kvalita videí taky půjde vejš. Taky jsou tam náhleďáky, že jo, náhleďáky jsou taky hrozně důležitý. Tak a osvětlení, vy jste reálně viděli to osvětlení, co tady je teďka, tak upřímně takhle, když se na to koukám, tak až na ten stín za mnou je to relativně dobrý, ale je na tom potřeba prostě furt zapracovat. A tak rád bych mluvil o všech různých konceptech a i o životních zkušenostech, kterých zatím teda moc nemám, ale který jsem se vlastně naučil za ten poslední rok a půl a vlastně i předtím, než jsem tady to všechno začal. Tak vlastně, který jsem se naučil a který reálně věřím, jakože platí. Myslím si, že hodněkrát se budou tady ty koncepty různě měnit, protože to se mi stává docela často, že vlastně mám nějaký pohled na nějakou danou věc a pak vlastně, jak získanu víc a víc zkušeností, tak se ten pohled trošičku změní, ne že by se úplně vyvrátil, ta základní myšlenka tam zpravidla je, ale musí se to víc upřesnit, protože samozřejmě u každé věci existují výjimky. Vím, že teď mluvím hodně obecně, ale věřím, že to je potřeba, protože to vlastně, co dělám, jako je extrémně rozsáhlý téma. Kdybych mluvil zaměřeně, tak se z toho zblázníme, i když k tomu samozřejmě taky dojde, akorát v tom nechci mluvit v tomhle videu, protože říkám, k tomu dojde, času na to bude dost. Přemýšlel jsem, že tady to video natočím zítra, protože zítra je štědrý den, i když ono to tak teda upřímně nevypadá, protože venku není vůbec žádný sníh. Ale řekl jsem si, že to natočím ještě dneska večer, protože vlastně nezáleží na tom, kdy to začnu dělat, důležitý je, že začnu a říkám si, že pokud si k tomu sednu co nejdřív, protože zítra reálně, když nebude příležitost, pak nebude příležitost, takže takhle si aspoň něco málo natočím, abych už mohl začít prostě trénovat to editování a tak, abych měl něco co editovat, no, protože upřímně myslím si, že s tím editováním bude hlavně teďka na začátku hodně velký problém. Upřímně rád bych tady asi zmínil takový to, jo, dej odběr, dej like samozřejmě, jo, asi, ale úplně si nechci hrát na nějakýho velkýho youtubera zatím. Co chci, aby můj content byl hodně jako osobní, abych se nepřetvařoval, abych všechno, co řeknu, tak abych aspoň v ten daný moment myslel, abych měl nějakou myšlenku zatím. No, aby vlastně nebylo nic aby tam nebyla žádná přetvářka. Nebudu si hrát prostě na nějakýho, jako všechno mám, všechny rady, všechno je správně, všechno, co říkám. Prostě chci, aby to bylo s tím způsobem vedený, bez přetvářky. Čili to je jako hodně důležitý point, na kterým si zakládám. Další mě ani nenapadá, to je vlastně asi ta jedna hlavní myšlenka, s kterou do tady toho jdu, je, že chci jako řeknu pomoct ostatním v tom, protože sice jsem furt na začátku a už něco málo mám za sebou a myslím si, že mám o čem mluvit a taky vlastně chci, aby to bylo všechno jako upřímný, abych věci, o kterých budu mluvit, aby dávaly smysl nebo nemusí vysloveně dávat smysl, ale musí tam být ta hlavní myšlenka. A musí to být prostě, já bych řekl srdíčka, alebo od srdíčka, co to znamená, že musí prostě to, co budu říkat v těch videích, nebo i o čem budu mluvit, co budu ukazovat, vlastně nic z toho nebude předstíraný. Nebudu říkat, že mám 50 aut venku, i když by to bylo úžasný. A vlastně říct bych to mohl, ale nebudu to říkat. Budu se prostě čistě držet faktu. To s tím ale jde samozřejmě ruku v ruce to, že budu možná až někdy hodně otevřený a jsem si plně vědomý toho, že když tady ten kanál najdou jako lidi, kteří mě znají, takže si na mě budou moct vytvořit trochu jiný názor, což může být k lepšímu, může to být reálně i k horšímu. Každopádně jdu do toho a uvidíme, jak to dopadne reálně. Kdybych to měl shrnout, myslím si, že můj kanál, nebo takhle jsem přesvědčený o tom, že můj kanál se určitě vyplatí sledovat, že vlastně všechno, co budu dávat, tak budu dělat s tím, aby to přineslo
nějakou jako výpovědní hodnotu, samozřejmě ne pro každýho, pro jako určitou zaměřenou skupinu lidí, vždycky na konkrétní video, ale věřím, že si každý z mýho kanálu jako něco málo odnese. A jako věřím, že nikdy i hodně. Jo. Dobře, tady ten závěr jsem trochu pokazal, ale rozumím asi. No nic, já se rozloučím. Teď se vrhnu na editování tohohle videa a to se mi fakt dělat nechce. A jo, uvidíme se na to příštího videa. Sakra, mě se to nechce stříhat, no nic. Tak jo, čau.